Ahoj, já vás vítám u dalšího videa a dneska to bude vlog. Doufám, že se mi nebude moc třást ruka, protože držím zrcadlovku, aby to bylo trošku kvalitnější a ten zvuk byl lepší. A zároveň se omlouvám za hlas, protože jsem opravdu dost nachlazená. Ale dneska právě musím do města, musíme nakoupit nějaký nákup, protože doma absolutně nic není, takže to je fakt nutný někam na nákup. A druhá věc je ta, že my budeme pořádat halloweenskou party, takže potřebuju nějaké dekorace na to. A proto tam musím jít autem a auto mám jenom dneska na dalších asi 14 dnů týden. Den, protože nám jde do opravy. Takže musela jsem se překonat, namalovat, doufám, že nevypadám až tak nemocně a teď běhají nějaký lidi. A doufám, že ten hlas bude tak nějak v pohodě. Já mám tam asi zvětšený hudbu, takže doufám, že to bude fajn. Taky jsem vám řekla, abyste mi napsali nějaké otázky, které se často ptáte, abyste mi nějaké napsali, abych vám prostě řekla nějaké novinky. Tak se mějte zatím hezky a uvidíme se v pokračování videa. Přicházím na to, že se zrcadlovkou se fakt vlogovat nedá. Pro srovnání teďka je jako první, vám asi odpovím na ty otázky, co jste mi dávali na Instagramu a potom jedeme do Ptákovy na Florenci, koupit nějaký kravinky a asi i paruku si koupím na Halloween a jedu s Tomem. Tome. Takže bude DIY na halloweenské dekorace? Asi nebude, přemýšlela jsem, že bych v tomhle videu vám ukázala, jak dlabu dýní, protože letos chci udělat z Hokkaido, taková ta pěkná dýně a z toho vnitřku, že bych udělala nějakou polívku nebo pyré nebo něco, takže to bych možná vydlabala na kameru, tak o tom popřemýšlím. Plánujete děti, no tak já jsem si říkala, dejte mi nějaké otázky, jednoduché, ne takové komplikované, ale to my plánujeme děti. Máme psy, my jsme to v nějakém videu říkali a prostě dokud máme tři psy, tak děti nezvládneme. Ne, jako samozřejmě, že plánujeme, ale ne teď. Tak, co dál? Bude livestream? Na livestream se chystám strašně moc dlouho, ale my máme doma docela problémy s internetem, až teď máme takovej nějaký docela stabilní, takže já se na to chystám. A až třeba nebudu nachlazená, tak ještě před Vánocema bych to chtěla jakoby udělat ho, takže já se na něho chystám třeba 2 roky, jo, ale já vůbec nevím, jak to funguje, jak se to nastavuje, nic. Jak ses dostala k profilíčení? K profilíčení jsem se dostala přes svoji maminku, která je fotografka a její fotky jste mohli vidět ze svatby. A vlastně ona mě ze začátku zvala k ní na líčení, potom jakoby spíš jako na volné noze, ale byla jsem třeba ve Fotoškoda, na Václaváku, nebo Makeup Group. A teď mě nic z hlavy nenapadne, ale dostala jsem se tak nějak jakoby přes tu mamku a samozřejmě i přes ten blog, ten v tom měl taky jakoby velkou roli, když jsem začala natáčet o kosmetice. To by byly takové rychlé odpovědi na vaše otázky, já určitě plánuju nějaké ask video, mohla bych to spojit vlastně s tím livestreamem a odpovědi vám tam živě na vaše otázky. No a teďka už jedeme na ten Florentinum. Hlavně tady Florentinum, již tam jsme si mohli zajít na něco k jídlu, ale já tam nechci nakazit ty ostatní lidi, tak jsme si mohli vzít ten salát sebou. Tam je. Green Factory a tam jsou strašně dobrý saláty. Tady hnedka před námi ve Florentinu. Vlevo je Masarička. Máš? Dobrý den, se vede. To je dobrá. Celý ten koš i ty kosti vypadaly dobře ve videu. Je tady nějak mrtvo. Chtěli jsme girlandy, já jsem tady viděla girlandy s těma netopírama, ty bych vzala. Nebo to jsou konfety teda. My jdeme cíleně pro nějaký takhle, takový ty úplně kravinky jako brčka.
konfety halloweenský. Koda, že letos nedělám fakt vyloženě nějaké úplně halloweenská videa, ale já si to určitě vynahradím, protože tady mají i paruky a mají tady hlavně i dražší paruky, takže to nejsou úplně takové ty obyčejné, takže to je fajn, takže já si určitě nějakou koupím. Tady je party. Vidíš něco? Kaslice, cvitící. Tady jsou na svatbu věci. Taky nějaké girlandy. Je, ale tohle je hezký. Bych si koupila, kdybych věděla. Jmenovky. To je prostě svatební věci. To už se nás netýká. Dětské, na dětskou party. Mickey Mouse. No ale hlavně tady ty kostlivci. Viděl jsi ten hrob tady? A ta krvavá ruka, ta je super. Dívej. To je dobrá. Na okno nalepit, víš? Jo, jaký hrob? Tady vlevo. Rip. Aha. Já jsem vyřešil problém s posilovnou. Problém s posilovnou? Já ti koupím ten zadek. Ten mám. To je super. Na Mikuláše. Na anděla, to bych potom si mohla koupit nějaký na anděla něco. Je, křídla, ty jsem si vyráběla loni sama, tak to bych si mohla koupit. Kaš. A to by bylo super na nějakého takového toho profesora, víš? Kostýmy, to je asi půjčovna. Horst. Co děláš? Aha, já jsem objednala Mirovi dárek na Vánoce. Jaký? V tomhle stylu. Takže myslím si, že je jasné, kde si Tom bude půjčovat kostým s Mirou. Bude další premiéra, tak si samozřejmě. Ale to by bylo fajn, oblíct se na premiéru do toho. To jsme měli. Daenerys. Co? Je, tady jsou modrý. Je tady. No ale to jsou takový hodně lesklý, ono to hodně se lesne. Kamera, já mám třeba tyhle. No. A to jsou už, to je spíš taková tyrkysová než modrá, já chci tam tu úplně výraznou modrou. A to je i hodně, hodně dražší paruka. Tak pojďme, jdeme něco povybírat a pak vám ukážeme, co jsme vybrali. Přemýšlíme o tomhle obrazu, to mě otoč trošku. Že bych ho dala za sebe do videí, to je super. Ještě musíš víc tu paní otočit trošku víc doleva. Ještě k tobě doleva, no nebo, super. Taková hezká paní, no. Na zem, krvavý fleky. To jsou dobrý nápady, takový prostě kravinky. A není to jako drahý, za 150. Danger by hej, to bych ale mohla natočit nějaký video s těma zombíkama a dát tam tady tu ceduli. Mám nápady, co? Tom chce být Irem. Myslím si přála být Irem. My jsme tady asi hodinu, že? Hele, a když ti hodin do duhy přineseš mi štěstí. Nenašla jsem bílou paruku, obyč bílou, všechny jsou jakoby blond, což jsem i já, takže to nepotřebuju. Tak už máme někde koš, tam. Naspanej. Tam tady ještě čarodějnický klobouk. Takže uvidíme, jestli ho vezmeme. Aktuálně nevím, která by se mi hodila, takže jsem zatím vzala jenom neutrální bílou a modrou, protože tu vím, že potřebuju. My jsme byli teda tady na Florenci v ptákovinách, akorát tam neměli plešku umělou, takže se musím podívat na nějaké jiné pobočky a vím, že jsou třeba na Václaváku, takže tam se musím jít podívat, protože já potřebuju plešku umělou, protože ty moje mi už došly a to stojí třeba 60 korun, koupím si rovnou třeba 3. Mám tady teda 2 plné tašky, já vám to třeba potom, až přijedu domů, ukážu, ale hlavně jsem vám chtěla ukázat tady tu paruku, to jsem hlavně chtěla. A je to asi ta nejdražší kolekce paruk, co tady měli, stála 1038, ale není to prostě fakt jako umělá paruka, vypadá realisticky, aby si ji chtěla teďka nasadit, až to zkusím. A chci právě na mrtvou nevěstu Tima Bartna, kterou chci udělat někdy po Halloweenu, už teď na Halloween to nestihnu, ale někdy po bych to chtěla udělat do Vánoc, doufám, nebo po Vánocích. Takže na to se fakt těším a je to taková ta královská, modrá, nádherná a klidně, aby se na tu barvu obarvila. Pak jsme na tom obchodě byli asi hodinu a půl, protože jsme tam strašně dlouho vybírali. Měli tam toho strašně moc z různých témat, takže se připravte, že tam strávíte spoustu času, i když jdete cíleně pro 3 věci. A odcházíte s miliardou. Nádherný podzim. Tady mám celý nákup vyskládaný.
před chvíličkou jsme přijeli. Mám tady teda dvě kvalitní paruky, koupila jsem klasickou hnědou, kterou dost často používám, ale ta moje už je taková dost jetá. A potom tu krásnou modrou, potom tady mám nějaké barvy, krev ve spreji a houbička, těch není nikdy dost, ty jakoby skoro pořád vyhazuju. Potom konfety. Tak něco mám jakoby do videí a něco máme na tu party. Potom tady zadu mám takhle škrabošky, koupila jsem jednu pěknou, kterou si vezmu právě na party. Potom je tady takováhle, jakoby spíš na superhrdiny. A potom takový úplně obyčejný papírový za 15 korun, který si chci nějak vyšperkovat. Potom na party jsem vzala tady ty brčka za 39 korun, ty jsou úplně super s těma duchama. Potom na jedno plánované video, které plánujeme už strašně dlouho s tobem, mám tady tu velkou ceduli. Halloween party. Tak, potom tady mám ještě jednu paruku, tu mám vlastně na klauna a zároveň na toho, víte co, z Alenky. Latex tady mám ve flašce, potom nějaký takový ty efekty, jako takový ten vosk a černou barvu na začernění zubů. Potom tady vzadu mám zelenou krev na zombíky. Docela podstatná věc, tak pozadí do videí různá. A s čím mám velkou radost, tak tady z té korunky, kterou teda použiju jakoby z druhé strany, nebudu používat z téhle, ale z té druhé, zaostřím, tak tady tu korunku, pro kterou ta byla docela drahá. Ale ostatní věci jsem koupila, takový ty kravinky, nebo samozřejmě ty paruky. A tady toho jsem si chtěla jakoby strašně dlouho. Nikoliv, tady máme, jsme to dovezli, mám velkou radost z těch paruk, že jsem sehnala jakoby takovýhle kvalitní paruky, když oni jsou prostě dražší, no, když si chcete koupit fakt kvalitní, protože třeba na toho klauna ta stála 200, ostatní takový ty levnější tam stály taky, já nevím, od 300 do 700 rozmezí bych řekla, ale i za 200. A tyhle to byla ta nejdražší kolekce, protože fakt ty vlasy jakoby vypadají jak praví, takže to je super. A dokonce, co se na to teďka dívám, to můžete i natáčet, to jsem si ani nevšimla, kvím trošku, to je super, že se to hnedka nějak neskroutí. No, syntetický paruky. Jakoby nejsou z pravých vlasů by stála tak 3000. Ty mi co to tam je, jsi zamotal? Kuký. No a tohle by bylo konec dnešního videa, dneska jste se mnou teda strávili takovou nemocnou neděli, bych to nazvala. Ale já jsem ráda, že jsem to šla koupit, protože právě teď mi tom odjel s autem a už ho mít nebudeme a on má potom směny a už bychom tam nemohli jakoby zajet a já jsem to nechtěla kupovat i bez něho, takže my jsme vybírali ty věci spolu, Beníku, nechoď přesto. To je všechno z dnešního videa, mějte se krásně a ahoj příště.